Ahoj tady Let's Playáci, vítáme vás u dalšího videa. Takery nemůže skoro mluvit, takže to celý zařídím já. Kecám! Chtěli jsme tuto kapitolu pojmenovat Larismus Level 3, ale už se nám to zdálo trapný. Takže vítám vás u hry Island Raider! Jo, jsme tady. Spousta Chris dole. Tak jej podváděl, koukal se na to, takže ví kam skákat. Vím kam skákat, doběhl jsem dolů, zjistil jsem, že tam opravdu nic není, ale klidně jako vás tam zavedu a pozabijím pár Chris. Ale ukážu vám něco hrozně vtipného. Neukážu, Chrisy. Tak jsme se rozhodli, že nakonec musíme ukázat, že tady fakt nic není. Tak, dobře. Tak. Kde nic není, ani Chrisy. Smrt Chrisy nebere. Chrisy. Který jsou mrtví? Přes chvilku byli živí. To jsem je jako udupal, no fajn. No, anebo ne, já jsem je zabil minulé totiž. No, anebo bych možná běžela nahoru, že je tam nějaký neznámý virus a takovýhle srandy. Tak, tady přeskáčete rychle, co nejrychlejc. Jo. A hudba. Hudba a Krisa, tady, dvě. A už se, jak jsi dívala na sebe, viděl jsi to? Jo, bylo viděl. Tak, já jsem se celou dobu, co jsem to pokoušel se hrát doma, jako pokoušel skákat sem, jenže tam doskáčete zpátky na začátek. Což nechcete. Pak jsem dorazil kloty a zjistil jsem, že můžu taky doleva. Mhm. Jo. Sleduj bílý čáry. Ano, jdem na to. Klasika. Tak tady se, protože nechcem spadnout a skákat to znova. Ne. Tak a to je celý, kam jsme došli sami a teď už zase nevíme. To vypadá jak sníh, ta skála, ty vole. No, takže jsem si párkrát. Ne, to neskočím a když to neskočím, tak budu mrtvej. To je super. A budem zpátky na tom checkpointu tam, kde si na tom bonfireu. Yep. Takže to musím skočit, fajn. Ej, skaká co nejvíc ústiny, vidíš, to je to trochu blíž. A jo, pravda. Ty seš chytrá, ale já bych prozkoumal, co je tady. Asi nic. Hovno. Teď se aspoň můžu rozběhnout. Bonfire. Konečně se dostáváme k travičce. Zmíněné již minule. Jo, a taky se ještě nezmínil, že umlátil psa. Ano, umlátil jsem psa, když jsem to hrál sám a došel jsem k tomu bodu, k té rampě, tak předtím je takový krásný čokolád, toho jsem... Au, to má moje ruka! Sorry. Hajzla umlátil. A teď jsme jako kde a proč? Moment. Co vidíš? Klec v podstatě kolem tebe, ten koridor, který tě vede přesně na místo. No, pokračuj. Ne. Tak, opustili jsme hlavní farmu, což je super. Jsme nad ní v podstatě? Někde možná? Dobrý, už je to otevří. Takých motýlů tady, Tady je moje máma, tu si seberem. Tady je zahrada s mojí mámou. Skompletováno? Okay. Co jsi tam objevili tak světobornýho? Já vím. Co jsi tam objevili tak světobornýho? Já ti nevím, ale... Doprozkoumali jako... Já ti nevím, ale vidíš ty úkoly nalevo? Jo, furt jsme naše všechny. To si vezmem, to si prostě vezmem. No to seber, no. To taky. Jo! Konečně. Počkej, koukni do inventáři, to se máme kouknu. Nějaký další možnosti. Items a tady máme a toto. A klíče? Kde jsem vzali klíče? Ty byly na tom stole, myslím. Jo, vlastně. Jo, to je set klíčů. Říkej mi, že budeme muset doskákat zase zpátky dolů, tam ne. Tím bílým dveřím. Ne. Je to možný, protože ta zahrada může být uzavřená. Ale zajímalo by mě tohle, jako jestli nám to rozšíří to, že bude moc craftovat víc, ne? Asi do potom. Potřebuješ recept, jo, výborně. Recepty. Tak, prozkoumáme to tady. Tamhle jako je něco. Kam můžu jít? Hustý. Kvítí. Teď slyším vodu. Napít se.
Napít se. Jí, a to je krásný. Mm. Jo, ale a tady tě... jsou dveře a tam se dostaneme s tím klíčem. Jo, ale koukni na to zdraví, prosím tě, vyleč se, seber ty tři mámy a tak dále. Ano, ano, ideální. Když už je tady máme, ideální že? Nápad. Tak, dobrý, ať máme aspoň půlku. Nebo dvě třetiny. To si vyrobíme. Nejdřív musíš, no. Tak, šup. Jedu, Dafne, manem. Ty jsi dlouho nehráli a já zase vůbec nevím, o co kráčí. Ty musíš sebrat ty kytky. No výborně, taky téměř jako nevím, o co... Neser. My se do toho zase dostaneme. Jo, počkej, a tady máš ten... A tady to je... To je na ty recepty, ne? Asi jo. Tak, výborně. Výborně, Dafničko. Ale můžeme sebrat ještě nějakou. Myslíš? Jo, vidím tam tu ručičku. Jo, co to je? To jsme ještě máme asi, jo. Moment, to zjistíme. Nebylo to komfrej? Belladona? Víš komfrej, ne? Podle té komfrej, barvy. Komfrej, ano, asi jo. Komfrej. Co tady? Tady nic není. Co tady? Nic. Co tady? Moment, já chci sošku nějakou. Nic, jednu už máme. Fajn, běžím zpátky. Té, a proč v soukromí zahradě mají tenhle koridor, kurva, fix, ještě vlevo. Ne, tady chci já vědět, co je. Tady je propast, asi evidentně. No, další. No, ano, a tady se podíváme, co je zde. Hovno, no nic, potřeba jsem to, chtěla jsem to vidět já, tuhle část. Čupko, to bylo na tu, neboj. Ach jo. Jídlo tady je, no, prosím. Kytičky. Pardon. Slunčit si ano, sebrat ano, nemůže. Ano. A je. Procvičíme si to. Ahoj. Jo. To už tě nemáme plnou? No ještě jednu. No, už jo. Už máme plnou, dobře. Mlčím. Tak, tady kytička, kterou už nemůžeme sebrat, výborně. A jdeme dále. A co je vpravo těch? Jeskyně. To mě zajímá, jenže mě spíš zajímá, jestli otevřu ty dveře a co za nima je. Tak sem? Tak běžka. Nebo sem? Klidně si otevři dveře a pak se vrať do toho pod? Fajn. Jo, můžem. Tady jsme šplhali, že jo? Jo, tady pod tím je ta jeskyně s naší. Ano, a tady máme další dveře, kde si dostaneme ven konečně odsaď. Že se sem vlezli, že jo? Jdu zpátky. Běž. Tak si podívat do sem. Tak jdem zase zpátky do podzemí. A... Čup. My můžeme rychle cestovat a spát. Jo, pradávny tunely se dají použít pro rychlé cestování. Najděte další a otevřete nové destinace. A spát nemůžeme, ale. Ještě ne. Pardon, sakra. Jo, before the sunset. Aha, no jo, ještě jsme neměli noc, že jo, máme to ještě na 11 dopoledne. A můžeme použít fast travel, nebo nemůžem? No nemáme kam, zkus to, ale nemáme kam. Ne. You're here. Tak to se mi líbí. Cool. Hej. No ještě jednou dejte na kdy. Ne, musím tady kvéčko. Kvéčko. Sorry. Kvéčko. Jo, to se mi hodně líbí tohle, počkej, tabulátor. Oh, voda. A spáneček. A džuzna. Na džuzna. Tak jo, tak tady jsme to krásně prozkoumali, tady už nic není, že ne? Jasně tak. Dobrá, tak jdeme zpátky. Cool. Jdeme jo, no, zpátky takže, za čoklíkem. Takže kdybych sem nespadla, kde byl, tak to tady objevíme teprve teďkon. Jo, tohle je ta jeskyně, jasně. A jdeme ven rovnou? Jo. Protože tady už být nechci, ty vole. No, už jsme to... Počkej, tady jsou dveře. Až jsme to hlavně doprozkoumali, no se dostaneme zpátky zase dovnitř, že? A tady ale co je? Ještě jedny ven, dívej se. Tak to váno Ježíš jo, to jsou ty, jak jsi skákal ty před chvilkou. Fakt? Aha. A tam zap sem nechcem, ale. Tam ještě pes není, ale nechcem tam. Nechcem, tak fajn. Tady se bere mojí mámu, pokud možno. Že by něco se nám tohle rozšířilo? Ne. Ne. To
Jsme Lea. Ano, stišíme. Pardon. Jdem ven. Vážení, historický okamžik. Jdem ven. No super, a teď jsem zase jako v pustině. Ano. Na mítině. Kde na mě bude pražit sluníčko a mě bude obývat ta hydratace. No a vlastně tuším, kde jsme. Já se schovám do stínu a zjistím, kam musím jít. Tudy jsme určitě nepřišli, že? Ne, tudy jsme určitě nepřišli a my jsme přišli tudy. Tudy. Jo, no, tím dojiškem. A teď rovně se zase dostaneme k templu ruinám. Vyšlo možná někam jako vpravo, že jo? Obejdeme tu skálu. Já bych jako tak přesně tak, já nechci k templu, ne, prosím. Ne, to ne. Tam ještě ne. Najdeme si jinýho chlapa, před kterým. Dobře, takže jdu tudy. Ne. Tudy. Tam, no. Furt rovně a musím obejít tu skálu, to nemám vidět. Tam je nějaká brána vstupní. Koukám. To je pěkný, jako. To zas jo. Co to je, ten strom před náma? Co je vlevo? To je jenom blbě vykreslený, ne? A co je, prosím tě, tam ty domy, co vidíme? To je Twin House? Není to Twin House? Jo, to je Twin House. Že by ten ostrov zase nebyl tak veliký? Asi ne, já na té mapě se to... Chased. Hadem, ne? Počkej. Ticho. Hadem, už ho vidím. Já ne. Pravo, za tebou. Neboj, já si tady počkám na chlapce. Tristuj, tam někde byl, víš? A dobrý, tak běž dál, už ho taky nevidím. Už mě nesleduje, teď zase jo. Já. Tady seš ty čupko. No jo, ty zdrhneš, jo, to je výborný, pojď na zpátek. Tak jerej vrak zvířátek, už je to tu zase. Pojď na zpátek. Hajzle. I když teď umlátil psa, je naspeedovaný. Ano. Nabušený. Tak co, seru na tebe. Mám přijde. Ježíš, to by to trvá. Chápu, že máš půlku hlavy rozmlácenou, ale... Pravo, jídlo. Oh, voda. Jo. Vlevo had. Spokojenej. Fuj, ta krev. Potiš mi kolu. Jídlo, moje máma jídlo. To je jako zajímavý ten strom, vidíš to? Jo, není čím ověšené, já myslela, že je to brána. To vypadá jak vole, hanging tree, ty vole, jak strom oběšenců. To vypadá. A, myslíš, tak spíš třeba, ale dobře. Z dálky. A, to mě nenapadlo. A, tak jsou červený. Fuj, to fakt vypadá jak nějaká krev. A je to nějaká krev na zemi. Tam je někdo přivázaný. Cool, jdem, to bude někdo z našich možná. A nebo z těch kamarádů od toho máme klíče. Mě naskočila husíku, že já tam nejdu. Běž, a pak se vrátíme k věži, máme klíče, zkusíme, jestli nepadnou i k tomu. No jo, že bychom zachránili tohoto. Konečně. Počkej, jsi si jistá, že tady jako nikdo nebude? No, nejsem. A víš, že je mrtvej tenhle chlapec? Jo, ale nikdo to bude. A jen to tady ukradnem, Jsem zkoumat. Výborně. A konečně. Surové materiály, kapacita vzrostla. Podívej se ještě do inventáře, jestli nemáme něco na sobě, nějakou kapsu. Ne, nemáme, jsme se vlevo, ale víš, tady. Jak jsme my. Výborně. Protože tady nám to vzrostlo. Jako. Tak, co je tohle? Papír? Ne, to bude. Přečtem si to teď? Zkus to. Strange Wizard. A, spouzněte si to? Druhá část. A zase pauza. Podivnej návštěvník. A ty vole. Včera večer, když se stmívalo, jakože jak já to slovo nesnáším, stalo se něco divného, zatímco jsem dělal odvary v tom greenhouse, nejspíš v něčem, v tom, co jsme zrovna odešli, mainframe, tak já nevím. No, tak někde v greenhouse, prostě. No. Slyšel jsem, že na mě Soňa volá. A byl jsem překvapen, protože nikdo z komunity si nedovoluje vstoupit tam, čemu oni říkají area oblast deprivace, oblast deprese, něco takového, nebo něco takového. A nebyla sama, měla sebou nějakýho kluka, který byl oblečený v oblečení té jejich komunity, ale bylo mu jasný, že to není ten, že je to naopak ten cizinec, o kterém mu vyprávila několik prostě jindy. A zeptali se, jestli je na chvíli neschová. Jako přijal je, ale přímo ten úplně poslední odstavec. Nejsem si jistý, jestli jsem udělal dobře, jako že jsem jim pomohl, ale jak jsem mohl odmítnout. Konec konců, dva lidi navíc v tomhle house, v tomhle house, v tomhle domě.
pohodě. To určitě trochu rozsvítěj, no a takhle dopad. Jo, rozsvítili to, no. Jdem se na ní podívat. Jde se na ní podívat. Tady už nic dělat nemůžem. Sonja s klukem byli v jeskyni a tady máme pana Deníčka. To má i vypnutý oči. A, našli jsme botanistu. Znova. Jo, vypadá to, že ho vytáhli ven a pověsili, řekněme. Má strašně moc modřin a pravděpodobně byl ještě furt naživu, když mu tohle udělali. Ježišmarja, nepřibitej chudák. Jo, a všimněte si, že to má dokonce i správně. Ty hřeby, protože vždycky, když se zobrazoval Ježíš, tak se zobrazoval s hřebama v dlani, což není možný, protože dlaň není dost silná na to, aby udržela celé tělo, navíc když je proděravila. Takže vývojáři si dělali výzkum. Ježíš musel být přibitej za zápěstím. Prosím tě, můžu odset pryč? Jo. bych docela rád našel tu Find Coaster Tower, co máme. A ještě úplně před tebou. Ubrousek. Další ubrousek. Můžeš si něco... Mapička. Tady je bonfire? Kde? To je úplně na začátku Una. Moment. A ten nemáme ještě objevený. No ale koukej, hele, tady je. Jo. Ale vždycky se nám zobrazí, až když ho zapálíme. No právě. Tady. Ach, to je uleva, ty vole. Tady v té trávě to hoří skvělý. No jo, no. Já bych asi fakt šla k té věži, což znamená zpátky k Twin Houseu, ty ne. Jdem k věži. Jestli nám tam, no, potkáme se u věže, když nás cestou nepotká nic pavně po paměti hodného. Čau. Jdem plodu nic. Waterfuck. Tak, jsme se prošli k Twin Houseu, následně k věži, kde jsme chtěli osvobodit našeho buď kamaráda nebo nepřítele z vězení a nepodařilo se nám to, protože ten klíč tam nepasuje. Nepasuje. No a měl zpravdu, že Manor House, ale tak by mě zajímalo, jestli jsme byli totálně slepí a ten klíč jsme někde minuli, anebo jak říkáš, že ho fakt nejdem až jako úplně na konci někdy, no. Uvidíme. No, podle mě, když to není nikdo z naší skupiny, tak ho budeme asi osvobozovat až na konci. Podle mě s náma nikdy tady nikdo běhat nebude, že jo? To si ne. No, takže kam teď? No, podíváme se na mapku. Podle původního plánu, doprava teď kolem skály. Ano. Objevuje něco dalšího. Tamhle chodí chlapeček, já vám ho ukážu. My nemůžeme kolem skály, protože my se tam... Sledujte, tamhle je čurák. Do prdele. No jo. Takže bude muset Temple Ruins. A obejít to. Ne. Ale tam se taky nepamatuju, že by to tam šlo. Počkej. To sklouzneš dolů. Já se ty právě podívat, tak je to... Hodně vysoko. No, máme to uložení všimo tady, takže můžeme tady vesele. Já vím, že tady jsou Temple Ruins. A ty to zkusíš ještě někudy, než jako půjdeš. A co kdybych to vzal podél skály, kam on nechodí? V těch slunečnicích. Vem to, mám dvě si ruku připas. Jo. Zkus to. No. Jdeme na to. Tam, taram. My tu vůbec nejsme. My tady vůbec se neplížíme. Ty jsem zase hrála to Dishonored 2. Fakt jo. Musím si asi... Jaký to je teda? No musím si zvýšit obtížnost. Počkej, tady cesta, pokud se nepletu. Není. Musím si zvýšit obtížnost, protože... Já nevím, buď už má takové zkušenosti, nebo je ta umělá inteligence fakt naprosto slepá, ty vole. Jsem u skály? Jo. Škoda, že to nefunguje i tady, ty vole. Chvilka ticha. Vím, že vycítí. Chvilka ticha, protože tohle bude napínavé. Ne. Jo, absolutně nemá tušáka, ale... Vím, že tady už někde chodí, ale... A já ho dokonce i trochu vidím mezi slunečnicema. Kde? Už ne. Tam vidíš, jo, teď v tom průhledu, a... Jo, takže sem nechodí vůbec, jo, mi chceš říct. To vypadá. Tyve, tak se aspoň prohlédneme takhle ty Temple Ruins, ty. Teď šel do prdele, mám jít? Jak chceš? Máme to uložený nahoře, takže... Já jsem čekal, že se sklouzne. Dobrý, tak jdem znova. Daphne neumí klouzat. To podědila. Podědila. Takže, jdem rovnou. No, to zkusím rovnou, cokoliv. Pokus číslo 2. Tady se kraučnem. Kraučnem? Ano, kraučnem se. A tam je prostě, ty vole,
Tam je sráz, ze kterého já k němu dojdu a půjdu podél něj. Co říkáte? Co říkáte? Zkus to. Spál nějak daleko se dostane. Myslím, že to hlavní... Ona má nalakovaný nechty? Jo. Počkej. Ano. Co to bylo za zvuky? Nic. Asi, doufám. Myslím, že to hlavní prozkoumávání už máme za sebou a teď se budeme jenom plížit ve slunečnících a hledat cestu. Ano, protože čokla zabiju, ale toho chlapa s tou kosou fakt nezabiju. Hmm. No ale už aspoň umíš čokla, ale. Ano. Já ještě furt nezvládla ani hady, takže. To zvládneš. Ej. Hele, kroš, jasně. To víme. Mm-hmm. Tady je fakt taky skála, ty vole. Zjáš srnu. Kde je ten čurák teďkon? A podívej se prosím tě vpravo, jestli se tam vůbec dá kolem těch. No to se podle mě dá, nebo tady. Podle mě ne. Nebo ale... tady v těch templech by to chtělo najít nějaký jeskyní vchod, protože tam podle mě určitě bude. Snad jo, no. Ale když nás minule honil a prozkoumávali jsme tak jako narychlo, tak tam nic nebylo. A nic tam prostě být musí, ty vole. No to zkoušej. Ale já půjdu nenápadně tady. Ty hlavně vůbec nevím, kde je, jako. No, on je někde vlevo. Tam na té cestě. Jo, no. Počkáme si na něj? Mě chceš? A podle mě ty bedny, co jsou přímo před námi, ale tam musíme... Tamhle jde. Musíme nějak použít prostě, jenže tam to on zrovna chodí, že jo? Tak to uděláme takhle. Počkáme, až tady chlapeček milej, který teďkom vychází ubeden s tou kosičkou malinkou, půjde do prdele opět a já prostě tam proběhnu tady Neboj. Si brousí, ty vole, ještě. Proběhnu tam doprava, tady k tomu sloupu. Mhm. No a uvidíme co a jak, kam jde teď, ty vole. To obchází, ne? Že vyjde zprava, podle mě. Jsem mu ztratil, jo ano, máš pravdu. Tady se budeme krčit za listem. Teď jsem mu ztratil z dohledu, počkej. Jo, no, obchází to. Úplně celý to obejde, jo? Tak to se radši schovám teda. To jsme dost daleko, hlavně než sem doběhne, tak stihne zdrhnout někam dál a schovat se, že jo. Temple Ruins, pokus číslo 2. Já myslím, že pokus číslo 2587. Takže on to fakt celý obchází. Nejde sem, že ne? Tak zkus to, ale máme to uložený, jak moc daleko vidí. On jde sem, ty vole. Že by to bylo jako ten čokl? Ne, nejde sem, dobrý. Takže on hodí cestu zpátky, ubeden si nabrousí kosu, pak to celý obejde a tady si ji znova nabrousí a jde zpátky doleva, jo? No, ubeden si nabrousí kosu, no, přesně. Fajn, tak jdem. Ale prosím tě, skrč se. Ne. Tady není ten sráz už, že ne? Je. Ještě jo. Ty vole. Chase? On mě viděl. On mě vidí, on za mnou jde. To jaký kurva dobrý, ty vole. Tak to zase prohlídnu ruiny uvnitř. Není tady jeskýnka? Ne, tady je voda. Tady je voda? Tak musíme jako nějak volat. On je viděl z té dálky. Odlákat nemusí. Daphne, teď prostě musíš vydržet a musíš prostě mít dech, protože tě honí. To je ale divný, ty vole. Kurvy, do kurvy. Tam nic není prostě, kurva, počkej, ještě tam. Ještě to trochu prozkoumám. Já už jsem neměl dech, takhle. A. No tak, zkoumání Temple Ruins se nepodařilo. Ty vole, ten chlap vidí úplně všechno prostě. To je... Já bych se nedivil, kdyby teď viděl jako nás, že jo? Ne. Do čeho jsi to narazila, pane bože? No. Uvidíme se příště, uvidíme kam půjdem. To jsem myslela, že ty skály budeme moc obejít tady veselé horem a on asi pedlajs. Asi hovno, no, protože tam jsme zjistili, že u toho spádu k tomu oceánu nic není, tam se nedá projít. No není, no, to se zjistili minule a nebyli jsme si jistý. Takže se s vámi pro dnešek rozloučíme. Uvidíme, kam se podíváme příště. Jestli jsme se vám líbili, dejte nám like, odběr, hodně nás to potěší. A uvidíme se u dalšího videa. Ahoj. Čau.